Takže čau lidi, já vás zdravím u našeho videa a zdraví vás Kuba a tohle je Michal a dneska tu budeme ukazovat triky s jojem. Takže já mám tady takový šunský jojo, mně se docela líbí, počkej, mám takový divný jojo, ale počkejte, já vám ukážu, jenom s tady tím vám ukážu jeden trik, že sleeper a pak už budu s tady tím, to je One-Starko, možná nevidíte, One-Starko to je prostě, no, takže prvním základním trikem je sleeper a ten vám ukáže on, to je sleeper, teďka ještě já, teďka já, jo, počkejte, sorry, je ono, některá vylítne samo, ale tady to je prostě, jak vidíte, točí se na dvojlo a vyložíte to nahoru. Tak. Dalším základním trikem je pin. To já neviděla. Můžeš. Ano, to nejde. No, tak to on moc neví ten pin. No a někde je teda jako dobře. Vidíte, už mám to One-Starko. A teďka... Jo, a ty mě dáme. Prdělo. Ježiš, omlouvám se, že prostě se nesmí předvědět. Ale to je jedno. Nebudem to vyšmíkávat. Dáme to tak, vidíte? První. Šepa. Poslední pokus. No ale asi tak všichni znáte pin. To jsou ty základní. To prostě hodíte. Mario. Tak to hodí. Ne, ty to děláš úplně blbě. Blbě. Nejsem zvyklý na tenhle tyto. Takhle, tak vám to hádí do ještě jedno. Je to? Když tak ještě jednou, kroky opozdilce. A všechno. Takže další základní trikem je mešínka a dělá se následovně. Takhle, nebo jako aspoň já ji dělám takhle. Že máte takhle jakoby na Rock the Baby, ten trojúhelník na Rock the Baby, a pak takhle vibrujete. No, ještě, no, mešinku tu už známe, a teďka Rock the Baby, ne, hodolej, máte. A prostě takhle krásně. Tohle. Omlouvám se, jestli slyšíte takový zvuky na chodě. Zase jsem řekl prostě, já jsem na to zprostřednice. Za dětský slovní. Nevím, spisovná čeština. Ne, to je... Jdeme na to. Dalším základním trikem je, no, Jamajka, ta je docela těžká, ale vážně jenom docela, takže... Kdo jsem chtěl takové zkoušky? No, zkoušejte to prostě dál, já jsem to taky zkoušel docela dlouho. A když se bojíte, aby vás Vy to takhle vyhodíte, přes 3 prsty chytíte, přes 3 prsty malíček. Vím, že se mi to teďka zničilo, ale já to ukážu. A takhle jakoby vypadá ta Jamajka, jo. Pak třeba přesypací hodiny. No, to už jsou potom takový ty jináčí triky. Dalším základním trikem jsou bikiny. Dělají se takhle. Hodíte, podvlečete provázek pod jojem, já se vám takovýhle trojúhelníček, vy přeskočíte si jeden provázek a máte bikiny. Dalším základním trikem je trapéza. Pozorovni. Trapéza, takže no, hodíte, takhle se vám to musí trefit, máte trapézu. A kámoš říkal, nebo kámoš si vymyslel vlastní trik s trapézou, což je tohle, já moc nevím. A už jsem ho udělal blbě. A to je jedno, tak já vám ho nebudu ukazovat, takže to je nějaký tajemství nebo co, ale neřešte. Potom dalším základním trikem, co je ještě, jo, špagety. Špagety se dělají takhle. Můžete takhle si krásně namotáte špagety, tady máte špagety,
A vy máte špagety. Víte. Znova. No. Prostě špagety to No, špagety vidíte. A když mě to nepochopíte, tak... Takhle jak hezky k ústům. Když mě to A to máte. nepochopíte, tak to vidíme. Potom ještě na nějakých videích to dělají s těma špagetama, že potom dělají tohle. Ale to mi připadá zbytečný. Potom dalším základním trikem, který ještě znám, by mohlo být... No to je jedno, tak už další asi nevím, nebo si nepamatuju. No to je jedno, takže každopádně, teďka si uděláme opáčko, ale trošku pomalej. Tak já ho Takže já znovu tady to teďka jojo na ten sleeper, to vy to dořešíme pak. Prostě takhle to hodí. Ježiš, pardon, ono to občas vys. Takhle to máte, to vám to hezky točí. Takhle, jakoby cuknete, přesně, cuknete. Znova. Protože jsme pochopili, víte? Tak. Já mám až smotám, tak vám to pak. No, on tam má úzel nebo něco. No, úzel, dva, asi. No, učítal na první pohled správně. Musíš víc. No, potom bin je tohle. Nebo takhle. Aha, to bin. Ještě jednou vám ukážu bin. Omlouvám se, že vám tam kopu, ale... Bohužel zasíná sekund. A teďka, no. Počkej. Vy to hodíte, tak jak máte, to jakoby povlečete a máte bint. Další trik je Jamajka, což uděláme trošku pomalej. Hodíte přes 3 prsty, chytíte přes 3 prsty malíček a máte Jamajku. No, potom ještě jednou Jamajku, aby jsme to takhle trošku nějak udělali. Ale takže znovu přes 3 prsty chytíte přes 3 prsty malíček a máte Jamajku. Sorry. Další trik je špagétos. Ne, počkat, špagétos uděláme až nakonec. Teďka je trapéza. Tu hodíte, takhle se vám to krásně bude houpat. Takhle, jakoby. A máte trapézu. To je jedno. S tady těma jojema to moc nejde, protože to mají jakoby blíž u sebe, ale je to... Taky tomu One Starko to má takový trošku víc širší, takže to půjde. Další... Ale je to se všema, ale ne obyčejný. No, počkej. Obyčejný. No jo. Teďka, jo, to jsem zapomněl, mešinka. Hodíte, bo já ji dělám jinak, takhle. A jenom vybrujete prostě. To je takový divný trik. Mě moc nelíbí, ale je to mešinka. Takhle prostě furt vybruju. Mám takovýhle trojuhelník jako by na Rock the Baby a vybruju. Jeden. Zase, prostě pořád. Celou dobu jenom. Jak dlouho to mám to bylo teď? No přesně. Na té době, dokud se vám to nějak nepodělá. Další základní trik je Rock the Baby. Rock the Baby se dělá takhle. Hodíte, jakoby, že byste chtěli na mešinku. Máte trojuhelník. A takhle vy prostě svojím jenom. Uprostřed smluvníka. Vidíte? A to je Hodiny. Rock the Baby. Hodiny. Víte? No, počkat, špagety, kdybych mohl chtět. Spagety mělem. Špagety to už je vážně poslední trik. A v dalším dílu budou jiný. No, Když se naučíme. Takhle, no, prostě si namotáte špagety. No, a máte špagety od Augusta Gusto, Bologna. Ne, já se trendu. Vyhodíte
Pardon, mě to furt vylítává. Ne, to hodně. Kvůli mě, protože to je. No, to bylo jeho jojo, ale to je jedno, za 80 korun určitě. To ne, No, ale jo, jsem koupil ještě po internetu, ale ale to vám čím? ukážu tomu, to si chtěl objednat kámošek a vypadá to jako celkově. Tohle to je, počkejte, tohle to je vlastně jako by to jojo. Vypadá to jako cool jojo, ale nemám tam takový disky plastový. No. A už vám to nepůjde, jo. To já bych neřekl, že vypadá jak, Jojo, nevypadá to ani jak jojo, to ani, vypadá taková blbost. ani no. kůlově to nevypadá. Vypadá to jak kdyby to smontovali ze žárovky. Ale No, tak to tam vám vypadá. radši si neobjednávejte po internetu hodně levný No hodně levný, který jako jsou pro začátečníky, radši třeba si, nevím, kdo bydlí v Ústí nad Labem. Tak já tam mám bratrance, co prodává v shopu, jojo, a ten shop se jmenuje Lardon Shop. Přesnou adresu už si nepamatuju, ale ten shop se prostě jmenuje Lardon. To najdete A na no, internetu. to tam někde, no, jděte třeba na Facebook a tam si napíšte Jojo Lardon Shop, nebo Lardon Jojo Shop, takhle nějak. A prostě vám to tam ukáže, bude tam stejná adresa. No to je jedno, takže tímto se s vámi loučí Kuba a Michal. A Tak dejte like, po případě odběr, jestli se vám to nelíbilo, tak dejte Tak to je už nelíbí vaše chyba. se. Tak je to A vaše chyba. A já doufám, že když bude hodně lajků a komentářů bude, že se vám to líbilo, Tak bude další tak video. bude další video. Třeba o joju nebo třeba, nebo, Jak montovat provázek. no třeba jak namontovat provázek nebo Jak to string, zkrátit. nebo no třeba Ale zkrátit, ty- anebo třeba jestli chcete, aby jsme natáčeli z Counter-Strike, z Team Fortress, z Assassina 3, z Far Cry 3, to je prostě Tím pádem se s váma loučíme. a tím pádem se, nebo z MCčka, z čarovního MCčka, to je úplně všechno jedno, takže prostě napište, Loučíme podle se toho, s co vámi. budeme mít a s váma se teda loučíme a čau.